Můj dnešní tip, co mě napadá. Čisti si zuby pravidelně. No, až takhle jsem na tom dneska. Jdeme cvičit. Čau, zdravím vás všichni. Tak, pojďte, jdeme si chvíličku zacvičit. Jen tak na pohodu, jo? Půjdeme na šikmo ke stropu, jdeme s výdechem. Dáme si jenom takový nějaký mix dneska všeho. Jsem měla úplně plný den, teď už je 9 večer. Za 20 minut mě čeká ještě porada. A není nikdy lepšího času, než na poslední chvíli. Tak, já jsem se k tomu cvičení celý den nedostala. Takže musím být večer. Naštěstí už 9 minut není možné. Tak jdeme pořád s výdechem nahoru, zapojíme šikmý bříško. A jdeme na kolena. Trošku změníme ten pohyb, více přitáhneme, jo? Dívejte si ke stropu. Hezky nahoru. Uděláme změnu, půjdeme obě ruce na kolena, na stejný. 9, jo? 6. 2. Tak lehneme si. Četla jsem, co mi píšete, že někoho z vás bolej. Pojďte, jenom špičky na zem a zvedáme bříško, nohy nahoru. Jo, malinko nazvedněte zadeček, že vás bolí tady krk. No, je to prostě o posílení, je to o cviku, o tréninku. Tak, paty na zem, pojďte. Tlačíme bedra do podložky. Takže pokud vás to fakt bolí, tak si na chvilku odpočíňte, změňte ten cvik, pak se k tomu zase vraťte. Pojďte obě na jedno. Výdech nahoru. A podívejte, zkusíme dát kolena na prsa. Takhle. Jo, ne takhle. Tohle ne, to nejsou, tam nemáme prsa. Tady máme prsa. Jo? Pojďte 9krát. 9. 8. 7. 6. Už vás to bříško může trošku pálit. 4. 3. 2. Ale zase nás nebolí za krkem, všimli si. Tak, držíme se nahoře. Představte si, že tady máte cihlu na těch chodidlech a nechcete, aby vám spadla. A dýchej. Jde to. Držíme kolena na prsou. 9, 8, 7, 6, 5. Dneska jsem měla školu výživy na téma denní režim. Jak si to naplánovat, nastartovat, co je důležité v těch dnech dodržovat každý den. A jedno v kolik hodin, tak když byste chtěli záznam, tak mi napište. Asi povolíme. Tak, vyklepem břuch trošku. Tak, výborně. A jdeme na lehsedy s tím, ale že to není klasický lehsed, ale chytneme lano pomyslný a taháme se nahoru. Jo? Taháme. Tak, nádech dolů a výdech nahoru. Pomaličku, nespěcháme nikam. Výdech nahoru. Protože když uděláme tohle, je tam mnohem větší švih a je to jednodušší. Takže my jdeme pomalu. Ještě 2krát. Naposledy. Tak a přijdeme zase na šikmý břicho, ale půjdeme na bok. Jedna ruka před sebe, druhá za sebe. Budeme zvedat nohy s výdechem nahoru, jo? Zapojíme tady to, šikmý bříško. Ideálně si máte aspoň trošku napnutý nohy, když by to nešlo, tak si je můžete takhle pokrčit, jo? Šlo by to taky. Ale je to zbytečně jednodušší. Tak, pojďme. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ležíme. 3, 2, 1. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 1
Pojďme aspoň párkrát s nataženýma. Ještě poslední. Měníme strany. Výdech nahoru. Ještě 2. Pomalejte. Necháme zpětně. Pojďte si kleknout teďka. Tak. Sekneme si kolena pod kyčlema, dlaně pod ramenama a zvedneme kolena do vzduchu, jo? Jenom držím. Rovný záda, nekrčím tam ramena koší. Hlava v protažení. Takový ty nudné věci, co jsou důležité. A držíme. A dýchy. Hlava nahoru, mezi lopatkový nahoru. Povolíme, uvolníme trošičku. Tak. Zvedneme levou nohu a pravou ruku. Zafixujeme se a přitahujeme. Natahujeme, jo? Jestliže máme zvednutou pravou ruku a levou nohu, tak váha je na levý ruce. Tam, kde zvedám nohu, tam je ruka na zemi. Ještě 2. Výborně. Měníme strany. Pravá noha, levá ruka. Natáhneme. Máme balanc. Mezi lopatkový nahoře. No, nemáme balanc, dobře. Hlava nahoru a držte. Paráda. Teď několik těch mám, tak ještě 3, 2, 1. Tak. A teďka jenom v kleči, žádný dámský klik, jenom v kleči, ruce kousek od sebe. Mám rovný záda. A jenom trošku posunujeme ruce. Nádech dolů, výdech nahoru. Jsme v kleči, není to žádný klik. Ale někteří z vás mi psali, že bolí ruce, že v nich nemáte sílu. Tak tohle prostě pro začátek je skvělý cvik, jo? Tohle zvládne každý. Makají jenom ty ruce. A zůstaneme dole a krátký pérování. Pojďte. Nahoru do lásky. A dýchejte. A jdem zase nahoru a dolů. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, vyklepám ruce trošku. A zase jdeme dlaně pod ramena. A tentokrát půjdeme hlavou dopředu, nosem dopředu a lokty dáme k tělu. Hele, nejdu takhle, to nechcem. Jdu opačně. Takhle. Jo, 9krát, pojďte. Zvedej nás tricepsy. Hlídejte záda. Poslední. Tak, výborně. Jo? To je ode mě dneska všechno. Těším se zase na zítra. Ahoj.